Ahoj děti, strana nadepsaná i prázdný kruh je zakončena čtvrtým cvičením. Je zde jednoduché zadání, které již máte asi přečtené. Ano, přečti řádek. Takže tento řádek si nejdříve přečteme společně. Záložka, bílá pastelka. Výborně, jdeme na to. I. U. I. A. U. E. U. I. I. Výborně. Dodržovali jsme délku krátkých a dlouhých písmen. Takže si nyní přerušte video a samostatně si tento řádek přečtěte. Dávejte pozor na dlouhá písmena, ano. Potom se vraťte a procvičíme si to ještě pomocí interaktivního cvičení. Fajn. Takže ještě jednou společně. I, u, i, a, u, e, u, i, i. Tak a můžeme se pustit do interaktivního cvičení. Dvojkou, rychlost. I, u, i, a, u, e, u, i, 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 u. Výborně, tak to by stačilo. Já si myslím, že jste připraveni to někomu ještě přečíst.